Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na tiskové konferenci TOP 09, kde vám představíme hlavního lídra a ostatní lídry TOP 09 pro podzimní volby do zastupitelstva hlavního města Prahy. Dnešní tiskové konference se účastní pan předseda TOP 09 Karel Schwarzenberg, pan předseda TOP 09 Praha František Laudát a TOP 07 lídrů, fakticky TOP 06 lídrů, kteří jsou přítomni našich kandidátek pro pražské volby. Prvním z nich je náš super lídr a kandidát na pražského primátora Zdeněk Tůma. Dále se vám dovolím představit ostatní z lídrů. Je to Nataša Šturmová, podnikatelka, předsedkyně regionální organizace TOP 09 Prahy 7, zabývá se speciální pedagogikou a sociální problematikou a těmto oborům by se chtěla věnovat i v politice. Dále Martin Dlouhý, pedagog na Vysoké škole ekonomické a předseda regionální organizace TOP 09 Prahy 3. Politice se bude věnovat ekonomice zdravotnictví, sociálních služeb a školství. Albert Kubišta, historik, kurátor soukromé sbírky, nezávislý konzultant a předseda regionální organizace TOP 09 Prahy 2. V politice by se chtěl zasadit o rozvoj kultury památek a cestovního ruchu. Tomáš Hudeček, pedagog na Univerzitě Karlově v Praze a předseda regionální organizace TOP 09 Prahy 8. Politice by se chtěl zaměřit na oblast územního plánování a dopravy. Jiří Liška, živnostník a předseda regionální organizace TOP 09 Prahy 10, má dlouholetou praxi v oblasti kultury a chtěl by svými zkušenostmi přispět ke efektivnějšímu financování kultury. A v neposlední řadě je to Eva Vorlíčková, která se velmi omlouvá, je na dlouhodobě plánované dovolené. Je to podnikatelka a předsedkyně regionální organizace TOP 09 Prahy 5. V politice by se chtěla věnovat především podpoře malých a středních podnikatelů. Nyní si dovolím předat úvodní slovo panu předsedovi Karlovi Schwarzenbergovi, prosím. Tak dámy a pánové, já se omlouvám, že tady budu strašně mekat, ale ty zářiky mi jdou přímo do očí, což je dosti nepříjemný. Tak, to je jedna věc, ale zde máme opravdu výborný tým. Když se podíváte na Prahu a tak, jak je Praha uspořádaná, tak to není jako u některých jiných velkoměst, že všechna moc je soustředěna pouze ve společném magistrátu, a že primátor má jediný, který má moc, některé města jsou tak uspořádána. U nás je to poněkud jiné, samozřejmě magistrát a primátor hlavního města má velmi důležitý postavení, proto jsme pro jakožto kandidáta zvolili taky asi nejlepšího člověka, kterýho jsme vůbec mohli v České republice najít. Zdeňka Tůma, který se osvědčil v různých funkcích, kterého znám dlouhá léta a kterého si nesmírně vážím. A já jsem šťastný, že někoho takového vám můžu vyučit o něm více, zde zase uvést jako kandidáta na primátora hlavního města Prahy. Praha je něco překrásného, nicméně přiznejme si, že situace, obzvláště politická, není zrovna nejšťastnější a že je potřeba i v Praze provést nutné reformy, provést nutné profesionální výměny, aby se zlořády, které se zahnízdily v Praze, byly odstraněny. A to, jak jsem říkal, tedy Praha ovšem má dosti federální uspořádání, to bych řekl, a jednotlivé pražské obvody jsou velice samostatní, mají silné postavení a starostové těch obvodů mají opravdu v mnoha věcích to rozhodující slovo. Proto jsme velmi pečlivě vybírali kandidáty na
pražské obvody. Myslím, že jsme našli vhodné kandidáty. Vy máte možnost se s nimi teď pobavit, se jich zeptat na všechno, co vás zajímá. Já bych řekl, že oni dneska kandidáta primátora a kandidáty v jednotlivých pražských obvodech, ty jsou ty hlavní osoby dneska. Na nich bude taky hlavní tíha volebního boje a vím o nich, že to jsou, je ten správný tým, který by mohl dovést Prahu ne k zářným zítřkům, ale aspoň k nápravě těch věcí, které dneska jsou tam poněkud pochybné. Děkuju mnohokrát. Děkuji panu předsedovi a nyní poprosím pana předsedu TOP 09 Prahy Františka Laudáta, prosím. Dobré poledne, dámy a pánové, já nebudu dlouhý, už jsme spolu často komunikovali o personálích a o přípravě a parametrech nejenom našich kandidátů, ale o celkové volební kampani, politické situaci v Praze. Dneska mají hlavně mluvit ti, kteří půjdou do volebního boje, což tedy není můj případ, protože my máme poměrně striktní pravidla, že nechceme, aby lidé kumulovali funkce a každý tam, kam se dostane, o které místo usiluje, tak aby pracoval s maximálním nasazením. Jsem rád, že jsme získali takovéhoto silného kandidáta, ale v žádném případě to neznamená, že jsme v Praze, že ta kandidátka je kandidátkou jednoho muže. Vzhledem k tomu, že jsme s panem Zdeňkem Tumou komunikovali již delší dobu a proto zde v tomto kontextu prosím posuďte ty různé hrátky, prostě jestli to bude ten či onen. V té době my už jsme měli poměrně jasno, tak musím říci, že i další členové toho týmu, protože to skutečně není o jedné osobě, ale o týmu, tak byli vybíráni tak, aby, kde máme vysoký předpoklad toho, že si s panem Zdeňkem Tumou budou rozumět, a že Praha není o jednotlivci, ta je, jak víte sami, o kolektivním rozhodování. Jestliže chceme změnit tuhle republiku, tak bez změn v Praze to nebude. Občanská demokratická strana tady měla téměř 20 let bezkonkurenční prostředí. Ona je sama hlasatelkou konkurence a domnívám se, že přišla doba na radikální změnu. My nabídneme Pražanům jiný pohled na správu veřejných financí, městského majetku a zejména chceme nabídnout Pražanům lidi, kteří budou jiným stylem jednat ve všem a se všemi, kteří pražskou radnici i radnice městských částí potřebují. K tomu samozřejmě potřebujeme takovou fúzovku drobnost, aby nám Pražané uvěřili a za další, aby se tato víra odrazila ve volbách. Takže já vám děkuji a myslím si, že bude vhodné předat slovo kandidátům. Děkuji. Děkuji Františkovi Laudátovi a nyní poprosím kandidáta TOP 09 na pražského primátora Zdeňka Tůmu. Prosím.